Anakin Skywalker. Tragédie o vyvoleném jenž propadl temné straně síly a stal se nám známým Darth Vaderem. Tento příběh známe všichni. Yoda, Obi-Wan, Padmé. Nikdo z nich tomu nedokázal zabránit. Co ale Ahsoka? Co kdyby nikdy neopustila řád Jedi a zůstala jako Anakinova padavanka? Dokázala by tomu zabránit? Ahsoka Tano byla totiž Anakinovi doopravdy nejblíž. Blíž než Obi-Wan nebo Padmé. Hned to vysvětlím. Obi-Wan s Anakinem si během jednotlivých misí neustále zachraňovali životy. Geonosis, Christosis nebo Kamino jsou jen některé bojiště, kde bojovali jeden za druhého. Co z nich sice dělalo jedny z největších hrdinů galaxie, nicméně tím trpěl jejich vztah. Obi-Wan měl být Anakinovým mistrem, jenže jak válka pokračovala, tak se z původního vztahu mistr a žák začalo stávat přátelství na život a na smrt. Anakin Obi-Wana nikdy pořádně nevnímal jako mistra, jako někoho, kdo by ho mentoroval, ale spíše jako konkurenta, jako staršího bráchu. Byli bratři a podle toho se tak během klonových válek chovali. Anakinův opravdový mistr, někdo, kdo by ho učil o síle, mentoroval o vztazích a zároveň bránil v radě Jediů, byl totiž Qui-Gon Jinn a ten byl touto dobou dávno po smrti. Byl to člověk, který Anakinovi i během klonových válek neustále scházel. A dovolím si tvrdit, že to byla právě Qui-Gonova absence v Anakinově životě, která vedla k stvoření Darth Vadera. Podobné je to i s Padmé, která pokud jste viděli vystřižené scény z epizody 3 anebo četli novelizaci Pomsty Sithů, tak víte, že se snažila zabránit Palpatinovi v kompletním ovládnutí Senátu. Šíf Palpatine totiž během klonových válek získával od Senátu čím dál více pravomocí a hrozilo tak, že se demokratické cykly, držené po 100 000 let, během války se separatisty rozpustí. Proto senátorka Amidala spolu s Mon Mothmou nebo senátorem Organou vytvořili v Senátu koalici, která právě tomu měla zabránit. Palpatine ale, jak už to bylo jeho zvykem, svých nepřátel v Senátu perfektně využil a postavil je, převážně Padmé, proti Anakinovi. Během společných schůzek koalice s kancléřem nechal Anakina stát po svém boku a postupně s Padmé v Anakinových očích udělal de facto separatistku a agentku droidí armády. Palpatine v jedné z vystřižených scén dokonce mluví o jejím poměru s Obi-Wanem. Zbývá tedy jen Ahsoka. Stejně jako Obi-Wan s ním prošla peklem na bojištích a krom toho mu byla i oporou. Díky náznacích v Clone Wars víme, že věděla o jeho vztahu s Padmé a na rozdíl od Obi-Wana pro něj měla mnohem větší empatii. V kánonu odešla z řádu Jedi, díky čemuž s ní Anakin ztratil spojení. Kdyby ale zůstala a bojovala spolu s Anakinem v bitvě o Coruscant, nikdy by nedovolila smrt bezbraného hraběte Dooku. Byla by to právě nejspíš ona, která by vycítila, že se Anakin trápí. Pak je otázka, jestli by byla schopna s tím něco dělat a v tu chvíli se z toho stává hodně co kdyby. A tak zkusím být co možná nejobjektivnější. Kdyby se jí Anakin svěřil, určitě by s tím nešla za radou Jediů. Řád Jedi byl totiž touto dobou příliš zapojený do klonových válek, příliš zaslepený politickým bojem s rostoucí mocí kancléře a tím pádem odstažený od síly. Myslím, že by se snažila spojit hlavně s Padmé, anebo možná s Obi-Wanem. Společně by potom mohli zvrátit osud Anakina Skywalkera. Samozřejmě je tam víc otázek, například otázka, co by udělal samotný Palpatine. Musel by ji nějak šikovně zdiskreditovat, nebo zkrátka vyšachovat ze hry. Kdyby ji například vyslal na velmi rizikovou misi, ze které by prakticky nebylo návratu. Čili ano, těžko se dá tvrdit, co by se přesně dělo, kdyby Ahsoka zůstala v řádu Jedi, ale pokud by byla ve správném čase, na správném místě, a Palpatine by se jí nestihl dostatečně rychle zbavit, pak by teoreticky mohla zvrátit rozkaz 66 a zabránit tak Darthu Sidiousovi v ovládnutí galaxie. Co si myslíte vy? Máte rádi Ahsoku? Napište mi to do komentářů. Já jsem byl Kuba, kanál Viewpoint, mějte se, čau.